piču. Takže koho mám první? Nebo oni? Hej jo, dívej, brácha! Počkej, pojď sem, ty chcípaku. Já tu jdu vidět, jak kdyby, víš co, takže je to docela v piči. To je stín, ne? Tak pičo, jak mám zmiznout se stínem, ty kokote? Hej, tak počkejte vy broskvičky, vole. Uděláme to, počkej, já to posunu, tu kameru. A půjdu jak kdyby splynu s tím stínem, s kurveným. Jo, tady je stín, no. To vypadá spíš jak kámen, vole. Však nejsou nové. Hej, vy půjdete, až řeknu teď, tak odpočítej 15, co je ty chcípaku? Tak odpočítáme 15 sekund a vy vyjdete, on vám půjde naproti a pozdravíte se. A i toho psa tam nechte, muzika. A víš co? Běžím naproti, jak kdyby tam, protože tam mi nejde vidět můj stín. Tady. Však tam vidíš můj stín, ne? Tak si sedni s tím kolem. No pičo, počkej, já se zkusím ještě posunout. Piče. Odkud jsi nešel vidět můj stín, vole? Nejde vidět, ale nevidím. Pičo, však stojíš v něm, ty kokot. A to je, no, stín jak stín, někdo vás kamerovat musel. Ale řekni učitelce, že chci na to 300, nebo ji zabiju. Pepa, vidí tam odtud. A já budu běhat, ne? Brácha, schovej se, ne, ty, ve mene. To je ty puze! Jsem to věděl, ty skurvysyne. Pojď dole. Tak pozor, pozor. Počkej, dívej na to. Uj, počkej, uj. Chci, ať jde vidět ta voda.